myslíme, vole. Kde to nemůže vymyslet potom, kámo, jak se to bude jmenovat. No však to řekneme, vole, to tím uvedeme, vole. Which dog would... Challenge questions, vole. Ask and answer, Q&A. Spicy dog. To zní jak nějaký meníčko v Azii. To zní jak to, co si dáš na benzínce, vole, kabános. Who's most likely to je takový dobrý, vole. A zkrátka by mohlo být jakoby dvojitý V. M. Lotovisto. Já mám sám všichni. Vítáme vás u hry Who's Most Likely To, a.k.a. Vimletej, WMLT, baby. Jo, dneska tady máme Adamsona, který si tady vymyslel pro nás spoustu otázek a my na ně budeme odpovídat. Otázky jsou různý, můžou být vědomostního typu, ale taky budou, kdo nejpravděpodobněji to. Já bych uvedl všechno na pravou míru. Vždycky ty otázky jsou udělané tak, aby jsme odpovídali jenom jménama do Jacklanu, mm-hmm. OK? A jdem na to, jo? No. Tak, první otázka. Kdo je nejlepší hráč ve FIFA? Já bych, kdo to rozhodně není, ty vole. A co jako? Už mám. Co máte? Tady. Adame, sorry, ale tak fakt ty jsi viděl někdy Adama hrát FIFU. Adam, dvakrát Adam, no, dvakrát jako, Tadeáš, co, kámo. Hej, co si bude? Jako nechtěl jsem ho tam psát, jo, ale je. Adam, co fakt ale je. Tak, druhá otázka. Kdo je každý den nejdéle vzhůru? Kámo, budeme psát to stejný, to je. Jo. No. To ne. 3, 2, 1, otoč. Tadeáš, ne? Co tam máte? Tadeáš. Ne. Tadeáš. Ale to je hlubost, co? Já vám řeknu proč. Protože Tadeáš sice jde spát třeba ve 4 ráno, ale spí pak třeba do 4 do odpoledne. No, takže to nedává smysl. Za mě Brian, který vstává přes do školy. Jaká byla otázka? Ty vole, legit. Kdo je každý den nejdéle vzhůru? Ale to bylo myšlené jakože večer, chápeme se. Ale to si nespecifikoval. To si neřek. Sorry. Protože logicky. Já jsem taky napsal něco jiného, protože tady až vzhůru. Já jsem taky pochopil, jak to myslel. No, já taky, ale pak mi došlo, že to tak myslel a ty seš reálně vzhůru třeba od 6 do... To je legit. Do půl noci. To je legit. Vidíte? Otázka. Kdo utrácí nejvíce peněz za oblečení? Tak 3, 2, 1, teď. Matěj! To je pravda! Jako Matěj má možná ten nejdražší kousek. Tadeáš Adam OK, protože já si myslím, že Tadeáš utrácí dost jakoby za drahý kusy jako jednotlivý. Tadeáš má zatím 3 body. Tak, piješ tak. Tady není, tak je to jeho jagr, takže... Čtvrtá otázka. Kdo je největší gambler? To je hustý, jak... Z těch otázek já pozoruju, že máme vytvořený taký kruhy v Dojakla, no já se v tomhle vůbec nepojím. No já taky nebrám. Já negamblím, nehraju FIFU, neutrácím za oblečení, jako I don't know, bro. To nešlo. Hezky. Já Matěj. No, jako za mě, jakoby gambler je určitě Adam, protože mu to nejmín jde, takže jakoby... Jak mi to nejmín jde? Záležíš, jak bereš gamblera, že jo? Já beru tak, já jsem prostě taky... nejvíc točí, kámo, já to nemusí jít nejmín. Já to beru tak prostě ten, kdo na tom propálí nejvíc zlové, a to je Adam. A já jsem to dal taky postupně, tak jak si myslím, že komu to nejvíc vychází. Ty jsi nepochopil pravidla, má to být jedno jméno. Jo, kámo. No, já jsem trošku zagamblil, jestli mi to vyjde. Já však, co se nemůžeme bavit, pokud nebudeme dodržovat pravidla. Jo. Pátá otázka, kdo by utratil nejrychleji výplatu? Hej, proč na všechno neodpověď tady až? Neraď! Já to přestanu mazat, kámo. Tak, ukážeme až. Máš taky tady až. No jasně. A proč to motá furt okolo tady našich peněz, kámo? Já bych jenom chtěl říct, že jsi se sem napsal Egy, ale většinou je to společná práce s Tadeášem. Za to může Tadeáš. Za to může Tadeáš. Proč to spolu propijete, bo? Tadeáši, už máš 5 panáků tady. Šestá otázka, a to je vědomostní otázka, takže jeden. Kdy byla dokončena výstavba chrámu Sagrada Familia v Brazílii, teda v Barceloně? Kámo. Paní Jakubková. Kdy byla dokončena výstavba chrámu Sagrada Familia v Barceloně? Já nechci napovídat. Tak nenapovídej. Já nevím, jestli rozumím ty otázce. Rozumíš, tak jak byla položena. Ještě jedno. Kdy byla dokončena výstavba chrámu Sagrada Familia v Barceloně? Zabil otázku, si to našel normálně na Wikipedii.
17. listopadu, mora. To si pleteš, vole, to otevřeli Popeye, stále. No, no, ty to. Tak, jdem. 3, 2, 1, teď. Brian, Saša a Egy mají správně. Já jsem se taky myslel, vole, ale já jsem nechal radši. Ještě ne? Basic knowledge, my bro. Tak to jsi frajer. Čistou náhodou, tady 3 lidi chodí na vysokou školu. Oni mají jenom tu, tam chybí celá ta, tam ale to jsou normální budovy. Ono to jede, ono to jede pomalu, protože on už to jako by nikdo nefinancuje a dělá se to jenom zdaru a... A ani nejsou dokončený plány, protože on umřel, než ty plány byly dokončeny. Zajel tramvaj. A každý kus je udělaný v jiném tom. A tím pádem tam moje otázka vůbec nebyla relevantní a tohle jsem všechno měl vědět, takže si tam nedávejte prosím tě tu věc, jak jsem se ptal, jestli to renovovali nebo jestli. Tak jsem se ptal. Kdo je největší bavič? A jako vtipnej, anebo že si bavič, o sobě myslí? Bavič. Já, tak to je tak strašný útok. Tak. Ukáž. Ten si to asi jasný, ne. Dobré. Hezky. Co máš? Hezky, zábil, zábil. To je trošku ale. A kdo nám psa Davy? Davy. Jo, Davy můj namušleno. Reálně. Bro, to byla asi nevtipnej. Tím zvoukou, vole. Tím zvoukou. Jo, stolice. To byla asi nejvtipnější věc, co si kdy udělal teďka, že jsi tam napřed. Můžem dál? Já řeknu vtip, náš oblíbený, to je. Hej, hej, řeknu vtip, tak je ten oblíbený. Jsou dva mafiny v troubě, ten jeden se otočí na toho druhýho a říká: tady ale bedro, co? Ten druhý se otočí a vykřikne: do prdele, mluvící mafin! Hezky. Think you're enjoying? Okay, you okay? Měním svoji odpověď, je to Saša. Ty vole. Tak, kdo dělá největší bordel ve studiu? Ty vole. Co? Můžu se znát? Zase zpátky. Konta, já jsem chtěl říct původně Tadiáše, ale pak jsem si říkal, že ty vole, Kouby mám tě rád, ale more. Nevím, no Kuba za mě. Znamnáte, já jsem se jenom rozhodl na náhodný býv, kámo, já jsem se prostě. Ještě jsme se spolu nepovádali, takže... Přesně, let's tak, make it the first time. Let's go, let's go. Pokračuje. Kdo je nejvíc soutěživej? Mám to první! 3, 2, 1, teď. Saša. No jako, sorry, a ty jsi soutěžej moc, Mare. Já jsem dost, ale Adam je nejvíc. Adam je taky. To M-ko je hrozně ve spěchu psaní. Já jsem chtěl být první. Ty bude, to je navený M-ko, jako byt čisté taky hodně, no. Tak, 10. A teď pozor, jo. Pozor, neposlouchejte. U koho je největší pravděpodobnost, že by se vloupal do zoo a ukradl opičáka? Úplně všichni. Kámo, ty, ej, tak ty vůbec ne. Ty jsi alibista. Co bys já mám pro srandu králíkům. Jsi populista. Já bych chtěl na tohle konto říct, že tohle není jako můj sestava. Názor, ale je to návrh. Já souhlasím. Prašku. Botanická zahrada, tam bych dáme, tam bych je. Rostliny, tam rostou opice, všechny nás. Normálně tam zůstaň pozavírač, co oni tě tam dají do výběru. To. Ty by ses tam hodil mora jako potrava. Kdybyste i vykrmeli ty opice, tak by bylo jediné jídlo, co by smrdilo víc. Tak ty opice už byste chli do dne. Tak jdem dál, jo. Kdo nejvíc smrdí? Pojď, jo, let's go. Kdo nejvíc smrdí? Kdo nejvíc smrdí? Tak jste... Ale ne, že pak budete dotčený, vole. To jste. Sorry, ale. 3, 2, ne, ještě ne. Dočili. Ej, 3, 2, 1, teď. Ale udělal jsem to z prdele. Není jo, to pravda. Není to pravda. Není to pravda. Ale... Ale honorable mention, ty vole, Kupko, Otázka číslo 11. U koho je největší šance, že skončí s tancováním a bude farmář? 3, 2, 1, teď.
To je největší Kupkovina, co znám, kámo. Vůbec, Sima je scoutka, ona ví, vole, ona ví, co má sbírat. Však jo, však oni bydlí na poli už v Brně. To jako jo, ale more, když se jednou řekneme, že jdeme dělat burger, tak Kobe je schopnej ty brambory vykopat, kámo. toho bejka ulovit, kámo, a dělat ten burger třeba týden, kámo. Kámo, myslíš si, že by Kobe, vole, se strát s nějakým farmařením, vole? No to si teda přišel. Další vědomostní. Yeah. Tak, kolik songů je na posledním albu Iza Zpátky na svou planetu? Cima, gore. Tak, 3, 2, 1, teď. Egg je nejblíž, je jich tam 13. Fuck! Co? Samu lezeš do prdele, kámo! To je blbost, vole. Tak on se mě ptal, já mu říkám, bráko, dej tam 14. 13. Kdo z Doji by jako první přijal pozvánku do Clash of the Stars? No tak to je jasný, když se na to koukáš, vole, neustále, vole. 3, 2, 1, teď. Co to je, vole, jsi doktor, nebo co? To je přepis na paralelu. Psa s běžkou, ne, vole. Kam se zbejne. Davey je úplně to. Já si myslím, že Davey by se šel pomoct. Davey je úplně co, jako, že se biju a chodím do takových smažáckých věcí. Jo, no, Davey se tak opíjí všude a mátí se, vole. Tak ty jsi takový pro content vždycky, no. Pro každou srandu. Pro Doji, vole, co ne, že? Dnes to bude vlog, ty vole. Ale tak dnes toho bude vlog. Pro content! Pro content! Pro content! Kdy byla bitva na Bílé hoře? Stačí mi rok. Tak se předvedl. Je strašně trapný teďka. Kámo! Tohle to už je takhle. Nepadli jsme se ve Stonickou Venuši. Tak, znaku neopisuje, vole. A kde byla Bílá hora? Kousek za Prahou. Aha. Může? To už byla Praha? Tak, 3. Já jsem mega. 3, 2, 1. Jsem mega typo, kámo. Mega typo, kámo. To bylo. Já nevěřím na to. Kámo, to už tam jezdili tramvaje na Bílou. Třeba 1316. 1620. To nic, vole. To je mega dobrý. To trochu opět celé to. To tam nemůžeš dát. Hoax, nebyla to bitva, pouze menší souboj. Tam dávali kamenušky. To bylo nedávno, celkem. Pokračujem, jo. A kolik jsi tam měl ty? Všechny. On? On měl nevěřit. Já nevěřím na bitvy. Nevěřím na bitvy. Už jdem ke konci, jo. 15. otázka. Kdo by nejpravděpodobněji nosil stejné ponožky celý měsíc? To není že nejpravděpodobněji, to je, že se to děje. Tak. 3, 2, 1, teď. Můžu vám něco vysvětlit, kámo. Já nevím, jak to dělá Kobe, ale já to dělám jakože ekologično, víš co? Ty si to obrátíš tu ponožku, že jo, na ruku. Ne, tady jde o to, že neperu tak často, prostě jenom vyvětrám a to stačí mnohem. A taky se nekoupe tak často, taky jenom větrá. Taky se vyvětrá. Na balkoně, vždycky přes noc. Pověsí se do větru. Počkej za pár, až ti upadnou nohy, vole. Já, 16. Až ti upadnou nohy, vole. Ty ponožky vytečou se naštvou. Já, 16. otázka. Kdo bys Doji vyhrál Masterchefa? To je jasný, ne? Tak to myslím, že je jasný. Ne, protože by mu to trvalo mega dlouho. Jo, no, on by si ty špagety musel udělat sám, vole. From the scratch. Saša. Kobe, Saša. Co si vážím, Sašo? Ale napsal jsem to jenom, protože jsem nechtěl být... Co když si má jako namyšlený, ale Saša, já bych to vyhrál. Kámo, každý ví, že Kuba, vole, uvaří, vole, ty vole... Saša umí vařit taky brutálně a zároveň mu to netrvá, ale... Ale musí se vykoupat. Ale Kubko umí smažit hranolky na 6x. Ale kámo, musíš to... Kuba ti dá nejži, že... Ale musíš to nejvíc vykoupat fakt ještě ve studený vodě. Jo, voda s ledem. Jo, ale on tam dá fakt ten led, kámo. Jo, a jdeš dělat rýži, ale potom musíš nechat ještě ostat 5 hodin. A pak ještě to musíš vybrat, moje že, správných vodů. Že, tak Kobe, když budeš dělat rýži, jo, nese ještě suší. A to... Ale kámo, to měl pravdu. No však jo, ale my už jsme chtěli dávno jíst na nové jedno, jestli myslíš ta rýže jako... Kámo, já bych si to dal se sličem. Pojďme. Vybrame jíst, do dvou víme, v 6 večer. Předposlední otázka, teď je to trochu jako, že ty lidi to uvidějí, ale vlastně vy odpovídáte na budoucnost, ale pro ně už je to minulost. Kdo se nejvíc opije na Doja Party?
Timings. Tak, 3, 2, 1, teď. Omlouvám se však. Já jsem měl Egy taky. Já už to hlásím dopředu. Ty znal koho? Tady Aše. Sorry, jestli už je to ale minulost, tak se omlouvám. Tak. A za všechno, co se tam stalo. Já jsem to tak nemyslel. A jestli jo, tak to bylo v dobrým. Já jsem nedal, Egyho, protože já nevím, jak to je na Doja Party, ale já jsem si to máš jako, že jsi tam zodpovědný. No, takže jsi tam byl někdy? Jo, takže jsi vlastně lhal teda. Byl jsi tam někdy. Hele, já tam jsem zodpovědný. Ale do té doby než? Do té doby než mám set, což bývá v závěru a jakmile začne můj set, tak najíždím, přátelé. A já to stihnu dohnat vždycky, vždycky. Tak, poslední otázka. Final question. No. Kdo by byl nejlepší hudební právník? Jsem hudební právník. Já jsem hudební právník. Já budu taky hudební právník. A já moc dobře. To něco to znamená, to je jako nějaký inside joke nebo to něco? To bude spíš inside, no to asi lidi nepochopí. To je inside ale joke, ale já jsem tam dal jenom tak jako, že je to nakonec. Prostě. Ale prostě já moc dobře vím, kdo je hudební právník. Já tomu nerozumím, co je hudební právník. Zkus, kdo byl nejlepší hudební právník. Jasný. Hudební právník. Ahoj, já jsem hudební právník. Tak, 3, 2, 1, teď. Kupko, Adam. Já jsem to si napsal, já jsem si zpíval, pardon. Kuba. Matez v životě neskákal na jedné noze, aby se nebohl do stropu, vole. No, tak to je všechno. Tak jo, díky moc, baby. Thank you, yeah, baby. Děkujeme Adamovi za otázky, pojďme mu dělat bordel. Adam! Pojďte si se mnou. OK, děkujeme ještě jednou Adamovi za otázky, Matějovi za kamerou, tady všem klukům. Doufám, že jste nás trošku víc poznali, že jste se s náma zasmáli a vidíme se u příště. Bye bye. Bye bye.